co jsem to právě viděl. Hele, co si budem, není to tak dávno, co vyšel ten nechválně proslulý a velmi hejtěný teaser na 5. Shreka. Tehdy většina lidí byla vážně nadšená z toho, že vlastně 5. film vůbec vznikne, jenže z toho, co nám bylo ukázané v tom teaseru, už nebyl nadšený skoro nikdo. Nejenom, že se neskutečně a výrazně změnila animace, to by ani nebyl takový problém, ale všechny postavy tak trochu výrazně ztratily to, jak mají vypadat. Najednou jste se dívali na teaser, který promoval zlobra a nějaké základní detaily, které ty postavy mají, no a nevypadaly jako oni. Shrek nebyl Shrek, Fiona nebyla Fiona, Oslík nebyl Oslík. A objevila se tu i nová postava, Shrekova dcera, která velmi spoustu lidí pobouřila, spoustu lidí zase nadchnula. Mně osobně se spíše nelíbila, protože nám příliš okatě a příliš na sílu promovala dnešní trendy a to, jak by měli vypadat dnešní mladí, což možná k někomu může promlouvat, ale na většinu lidí to působilo spíše tak, že to bude klasický spor otec versus dcera, dcera co chce být svobodná a otec ji nechce pustit. Tohle byly teorie, které si lidi za tu dobu nastřádali, protože od toho teaseru jsme dlouho nic nedostali. Shrek jako takový dostal obrovský hate a skoro nikdo se na nový film netěšil, včetně mě. Já jsem na něj vlastně úplně zapomněl a jediné, co mi ho připomnělo, bylo vždycky to, když jsem se díval na druhého kocoura v botách, tak na začátku v tom novém intru od DreamWorks, no, tam mě to vždycky koplo. Teďka ale konečně vyšlo tohle. No a jak si můžete domyslet, emoce jsou rozporuplné. Já tady asi nechci úplně vbíhat do obřího rozboru traileru, protože nejsem žádný Shrek fanboy, i když jsem na to jako malý dítě hodně koukal. Nicméně, je asi potřeba si tady něco říct. Když se na ten trailer podívám už od začátku, tak je docela pěkný callback samozřejmě se klasickou knížkou a i s tím, že do ní použili ty kresby, které byly pro původního Shreka a taky z knížky Shrek. To je určitě hezký. Film tím takhle začíná, ale už ve chvíli, kdy přejdeme k přímo filmu, tam jdou vidět ty samé chyby. Postavy tady nejsou tím, kým mají být. Nikdo tady nepůsobí jako někdo, koho jste znali, je to jako koukat na úplně jiný film. Celý ten trailer vám nedává pocit toho, že se díváte na něco, co má být Shrek. Úvodní sekvence s oslíkem, který sice funguje pořád stejně komedicky, jako fungoval dříve, vůbec pro mě nefungovala. Celou dobu se na něho dívám a má tak zvláštní vzhled, zvláštní pohyby. I ten oblič je tak divný, připomíná mi Martyho z Madagaskaru. Vůbec mi to nesedělo a od chvíle, kdy se ukázal Shrek, a tady si sami porovnejte, že vůbec pořád nevypadá jako Shrek. Oh boy, začínal jsem to ztrácet. Ale chtěl jsem tomu dát naději. Koukal jsem, co se mi tam zajímavého ukáže a musím uznat, že to, že nám ukázali i zbylé 2 děti Shreka a Fiony, je docela fajn. Ani jeden z nich nepůsobí nějak zvláštně, ani nějak speciálně, takže k ním nedokážu nic extra říct, protože samozřejmě zjistíme, jaký jsou teprve ve filmu, možná v dalších trailerech. Ale momentálně působí vlastně docela v pohodě jako postavy, když to mají být ti teenageři, mají docela normální oblečení a tady si asi úplně nebudu stěžovat na ty děti, protože ty jsou v pohodě, jsou to nové postavy, takže tady mi nic nevadí. Na co si postěžovat můžu, je tak jako Shrek i Fiona. Tohle není Fiona. Podívejte se na to a netvrďte mi, že je to zestárnutí, protože zestárnutí vám nezmění úplně formu obličeje. Nelíbí se mi to. Na rovinu vám to řeknu, tohle se mi nelíbí. Celý trailer pak nabere spát toho, že Oslík mluví o tom, že se musí vydat na nějaké dobrodružství. Vzhledem k tomu, že v té scéně celou dobu není ta dcera a později vidíme, jak létá na koštěti s nějakou čarodějnicí v tom obřím novém městě, do kterého se vydávají, tak hádám, že příběh bude o tom, že se vydávají za tou dcerou, nějaký zachránit nebo tak něco. Protože i ve scéně úplně na konci filmu, kde padnou do vězení, pořád s nima dcera není. No, a teď to hlavní město. Film tady ukazuje docela pár hezkých myšlenek, jako třeba tohleto zajímavé dřevěné metro, docela cool, vypadá to pěkně, a taky tohle a tohle a asi je to vtipný, já upřímně nevím, tady jsem to trošku ztrácel. Kdykoliv se tam prostříhává Shrek a Oslík, tak to vlastně působí dobře, ta dynamika je pořád podobná, jo, ale nemá to ten feel, nemá to kouzlo, je to jak kdyby někdo naanimoval svou vlastní parodii Shreka. Tak vám to asi popíšu.
Když se pak podívám na záběry z města, tak různé věci vypadají zajímavě, ať už morské pany, anebo callback na Shreka 2., kde máme opět policii jako rytíře z kočáry. To je určitě fajn a i ten nápad s tady obrem, který přepadne Shreka, vypadá vlastně fajn. Ty nápady v tom filmu určitě budou fajn. Já si myslím, že ten film v tomhle nesklame, protože pořád jsou to ti samý tvůrci, kteří to udělali dřív. Ale jak se říká, buď zemřeš jako hrdina, anebo budeš žít dost dlouho na to, aby se z tebe stal padouch. No a Shrek tady už přežívá sám sebe. Ta animace tomu nepomáhá. Vypadá to spíše hůř než líp, protože i když stará animace byla starší, do dneška vypadá fakt skvěle, byli jsme na to zvyklí a šli bychom na to s radostí. Nový postavy mi nevadí, že vypadají stylem, kterým vypadají, protože to k ním sedí. Už teď si ty syny zapamatovávám tak, jak jsou, ale Shrek, Fiona i Oslík mi to neprodávají. A abych vám řekl pravdu, na film si pravděpodobně do kina zajdu. Už i z té zvědavosti, co vlastně po těch letech ukuchtili a jaký to vlastně bude. Ale už teď dopředu říkám, že se na ten film vlastně netěším. A tak jako teďka každý den odpočítávám, když si zajdu na nové Toy Story, Supergirl nebo Spidermana, tak Shrek 5 pro mě zůstane jenom něčím, na co nebudu chtít myslet a na co se nebudu do kin těšit.